Čus lidi, vítám vás u dalšího nového videa s novým mostem. Oh my god! Wow! Oh my god! Ahoj, ahoj, ahoj. No a za kamerou je moje přítelkyně Terka, tu znáte. No, bude naše video nasledovat tímhle, že bude pravda nebo lež, neboli Už jsem někdy. Bude to spočívat na principu, že tady máme nějaké losování, nějaké čísla a podle toho, co se vybereme, já nebo Mára, tak podle toho nám přečteme přítelkyně otázku třeba 20, ona nám přečte otázku 20. A když to jeden nebo druhý dělal, tak se prostě napije. Ano, prostě na principu, kde prostě nebudeme lhát, budeme prostě spravedlivě odpovídat. A ten prostě do toho udělal, napijeme se, jo, a dáme na první otázku. Tak dáme si kamenušky. Tak kamenušky, jo. Kamenušky, kamenušky, papír, teď. Tak. Jsi, takže ty mám takhle losuješ ty, nebo jak jsem prohrál? Jo, ty. Já už jsem losuji. Musím dívat, aby to bylo zajímavé. Snaží jsem svůj papír. 20. Ty vole. Nikdy jsem neměl masáž celého těla. Dělat někde nějakou masáž? Celého těla? Amka? Jakože od zvrchu až dolů. Tak od zvrchu dolů už ne. A ty jsi měl? Ne, neměl. Ne, od zvrchu dolů ne. Co? Tak jdeš. Tak bych o 20 kus vyhodil, no? 20 jsem tam chtěl teď. Ne, mám otázku 19. 19. Nikdy jsem neposlal něco erotického. No tak to bylo velmi zajímavé. Čepe, že mi zamět, co ty si poslal. Tak to tady jsem... kapitán, mi půjdeš, šepe? Tak to no, jsem... Co jsem tak asi mohl poslat? Tak to jsem nečekala. Tak šlahní, že? To mě by pak zajímalo, to ty si vlastně. Ty jsi zprostý, šefe, ty mi jako nevěříš, že? A komu jsi se poslal? Mě by to pak zajímalo, že zajímalo ty? Komu jsi se poslal? Ale... Tak mě chlapovi nějak... Ale nevyšlo za chvíli. Nevyšlo to? Nevyšlo to. No, už to byla ta nejmenovaná osoba. Nebudu jmenovat. No. Dobrý bejt. No, takže... Tak Mára, běh. Mára, jdeš na to. Vyber. Takže jedna, to je, jo? 14, moje oblíbené, tak pojďme. To je moje oblíbené číslo. Nikdy jsem nešel nahý po ulici. No jestli si počít jako v trenkách nebo úplně nahý. I v trenkách může být. I v trenkách, tak jako, no jako ano, já jsem vyšel tady před brak. Já taky, do sněhu jsem skočil. Děkuji tam, že budu tát se píče, já budu spíjet jak pes. 21. V pěce, opět no, to by bylo dobré. Chceme nalej? Vy to během té hry vyhlastáte. To by během na to nejedná. Tohle video je pouze od 18+. Nikomu tady nenávidím. Nenávidím? Nenávidíš nikoho, že? A to byly dvě půlky teprve. Ten mám je moc sladké, chceš teď. Je to sladké, to bylo. Tak ještě když to zapijíte to kofalo, tak si vidíte. Uděláš, pojď. Já nechci už pít teď. Teď je trošku... To chtěl trochu pauze. Dvojka, pane bože. Dvojka, to bude něco se něco celého. Nikdy jsem nečural ve sprše. Do pítle! Já tu pauzu už teď. I z balkonu to chytal. Už to není taková otázka. Ne. No tak to snad každý čural ve sprše jednou, ne kurně. A třeba to slady. No já třeba ten, ne jako. No tak dobré, tak chlapi, jo, tak jako. Chlapu snad každý, vole. Uděláme anketu venku. Kolik to je? 3-3, kurně už? Jo, 3. Každý 3 půlky jsme měli. Já to mám 6. Či Mara, ty usneš za půl hodiny. Já no, konec nebudu možná. No, tak losujte dál. Já beru, že? Čo je něco normálního. Je to 3-3, že? Mhm. Mm jako nějakou ze spoda pěknou venu. 11. Nikdy jsem neudělal něco, čeho bych litoval. Jako když se zamyslím... No.
Jakože něco fakt extra, čeho by si litoval, jako. Jo. Já ne. Ne? Mhm. Mara to kope do sebe. Mara to chce do... Nikdy jsem třeba žádný věc neřekl, že jí mám rád. A toho lituju. Na zakladce. Jo, že to byla zase nejmenovaný osoba, čefe. Mým jako se asi jedna. No, čefe. Ale toho lituju, opravdu. Ty to řekni teď, ne? No, to, já vlastně říkám, že prostě ho jsem neřekl, že jí prostě mám rád, když to byla pravda. No, teď no, já losuju. No, bereš. A ty toho, že ty, počkej, ještě, ty jsi fakt ničeho, nikdy ničeho nelitoval. Mm-hmm. Ničeho jsi nikdy nelitoval. Ničeho. Tak no, dobře, pojde. 18, neoblíbené. No, teď to budete pít asi oba. Nikdy jsem nespíval karaoke před lidmi. Jako venku nebo doma? Ne, jakože asi jako prostě před lidma, jako. A to je... No tak pokud počítám tebe, mamku a Igora, tak, tak v podstatě ano. Ale jakože ne před rodinou, ale jako prostě někde třeba v hospodě nebo třeba v Karolíně. Nebo prostě někde na jakým... na městě. Jako... Já ne. Karaoke asi ne, ale tančil jsem před ním. A tak to tam je. A to byla diskoteka, ale karaoke jsem nespíval ještě. To jsem potřeboval chvilku pauzu. Jo, mám dvě pauzy. No, to máš dobré. 15. Nikdy jsem omylem nedal sůl místo cukru. To jsem nechal do pičeho, jakože... Omyl, jako omylem si něco dal. Ano. Jako já omylem nevím, já vždycky radši zkouším, než to jako. Třeba mému tatku jsem dal do kávy místo cukru sůl a on se tam do cukru. Já to radši vždycky zkouším, no jako. Já taky, tady to radši zkouším. Já už to radši zkouším, jako já si to udělal v comebacku a potom už jako od té doby to radši zkouším, no jako. Na Livu si kolu? Tohleto video není sponzorováno. No. Víte, kolik je hodin? Bude 5 a vy už v 6 hodin buď budete spát o 2. A ještě bez ten než. Co to ty bereš? 12. Ježiš, pak prosím, ať to není nic. Nikdy jsem nechtěl ojet svoji kamarádku. Do piče to je furt. Ale počkej, kamarádku? Co jsi řek? Ale jako jo, tam dávno někdy, jo. Prý do píče, to je kamarádku. Mhm. Jo, koho? To by mě potom zajímalo. No, počkej, počítá se, dejme tomu, i jakoby... Počítá se spolužačka jako kamarádka? No tak jest, ne, tak jako kamarádku, jako fakt jako kamarádku. Se kterou se prostě bavíš furt, tak, nebo takhle. Tak spolužačku. Ty cipáku. Já spolužačku. Tak mi tam zase, ale... Já spolužačku. No, takže to se ještě promluvíme, jo? Pravda vychází najevo, všechno. Tak já se všech skokáš dojet. Ne, počkej, dobře, ale počkej, teď komu, kolik to vůbec je? Já už ani nepočítám. Někdo jsme s někým dělat děvčáky ještě. No já vím, že jsem dvě nebo tři vynechal. No a počkej, takže kolik to tak je teď komu, tak šest. No. Šest, to může být. Šest, pět? No, ale ty jsi jí vynechal, já jsem měl možná víc půl jako dvě. No, tak losujete. Ty to vyjádej, dobře. Já už tu pauta čtyři, kde já jsem se sobou. A hlavně vy jste naposledy dvě dvana. Pojď. Pět. Nechci pauzu. Ne, já nechci. Nikdy jsem nekoukal na porno během školních let. Školních let? Během školních let. No jako prostě, když jako, jsi chodil, jsi do chodil do školy. Ano. A jaká škola? Základní, střední? No to je úplně jedno. Do píče. S kamošem na furt. Koule. Aha. Já poznám, že jsem nedával hodině pozor. To asi bych každý to. Těch 20 dotazek bude nějak moc, ne? No spíš těch 20 dotazek není moc, ale spíš ne o to, těch že... Těch půlek je hodně. Těch půlek je hodně, jo. Já jim to vkrát si tu flašku už to nechci dělat. Vy jste chtěli ty takové otázky. Tak jdeme dál. Já jsem říkal, že to byl takový masakr, kurva. Já jsem taky nevěděl, já jsem mi, že se nám pijel tak pětkrát třeba max. Max, jenom. To je vole, co druhá otázka, pičo, nebo ne, ani ne, co druhá snad. No, tak no, povíde. Tak hlasuj. 21. No, tak to... Ježi, to bude ten masakr, co jsi říkala. Ne. Já nechci pít. Nikdy jsem se nesmál, když jsem viděl něčí genitálie. Ne. No, takže já jsem zvědavá na vás. Jako čí genitálie, od holky nebo kluka? Tak vy jste asi kluci, tak od holky, že jo? No, to jsem viděl, tak prostě na ty kundy. Ale jestli se s tomu smál,
Tam je v té otázce. Ne, tak to myslím, že tady zrušoval. Napsané... To... Ne, tak to jsem si jenom, to mě jenom zrušoval. Nesmál si to mluvit. Tady je napsané, že nikdy jsem se nesmál. Ne, to ne. Takže nikdy jsi nesmál. Ne, nikdy. Když jsi viděl třeba něco hnusného. To jsem vždycky chtěl paní poskočit. Ne, to ne. A ty jsi smál, ne? Já nebudu komentovat. Ty mamku, ty jsi ne, proč za to? Ježiši. Ale tak se kdy dělá nějakou. Já vím. No, tak vlastně tak. Naštěstí. Naštěstí. Aspoň, že to je. Pane bože. Já si čekáš, že bude takovej extrém, kurňa. Je mi chvíli celkem je horko. Čtyři. Ty píčo, to je čus. Nikdy jsem nepoužil sexuální pomůcku. Jakou sexuální pomůcku? Kondom. Ne. Prostě nějakou sexuální hračku prostě. Tak to ne, když se pouty napočítají. No, tak teď máte aspoň chvilku pauzu. No, tak vlastně tak. Tak šéfa, vybíráš. Jo, čtyřku si vybíráš. Sedm. Nikdy jsem nepoužil k masturbování ovoce. To ne. Tak to vlastně to naštěstí. Tak daleko jsem se ještě nedostal naštěstí. No takové vlastně jsem se ještě naštěstí nedostal nikde. Já už bych se lekla, kdyby někdo z vás, jo? No, no, spíš ty by se zlekla u mě. No právě. No, tak dál. Šepe. To by pak bylo, to bychom si pak další věc promluvili. Jo, bože, co to je? 6 nebo 9, ale to bude kurva. Ukaž. To je devítka. Nikdy jsem neměl sexuální sen. Jako, tak to mě asi každý ne, jestli nikdo ne, tak je nemusí na hlavu, jak skrnat. To je zase být nepříjemný, ale je. Už to začne být nepříjemný. Ještě 6 otázek by vám mělo chybět. Tak to bude 6 půlek. Vidím tu krásnou osmičku. Nikdy jsem se nesmál tak, abych se počural. No, ještě do takové fáze jsme se nedostali. To ne, to je naše NHL, to ne. To naše NHL, to naštěstí ještě ne. No. Tak šo, vybereš. Byl zase nějaká lízačka v noci. To je asi 6, hledám. Jo, tak jestli tam bude devítka, tak to je 6. Nikdy jsem nepoužil Viagru. To naštěstí. Neskušili jste, jo? Ne. Uf, šo, vím, se nechci napít. No, ještě vás čeká určitě pití. Takže to pojď do toho. 13. To je nešťastná 13. Nikdy jsem si neholil nohy. No tak to máš těžko. Co ty no, ty se zahájí. Jo, jak to chodí na chodbu. Je, tak jasné, musí běhat rychleji, že? Tak to jsem nečekala, teda. Ty jsi fakt holil nohy, jak já tak to jsem nečekala. Nelí mi tam, pojď. Tak to jsem nečekala, že si budeš holit nohy, ty jo. Tak pozor, mám takové orientální. Měl jsi pravdu, že se dozvím něco zajímavého? To byla se, To je 10. Teď jsem se na to vlesku dívala. Nikdy jsem neposlal někomu něco, co mělo být pro někoho jiného. Musím se zamyslet, to bylo hodně. Ne, já jako... Ne. Nikdy jsem neposlal nic. Takže bych třeba měl poslat třeba něco erotického nějaké holce a pak bych přemýšlel bych. No to asi ne. Mně se to stalo nedávno. S tou mamkou. Jo. Když se poslal mám to a mám to. To asi, to asi. Jo, jo, už vím, vzpomínám si. U tebe. To asi nebude. Nikdy jsem neskoušel žrádlo pro psy nebo kočky. Na to ne, naštěstí. Tak to mě tak není nenápadlo. Já jsem už mě čekala, že jo? Já jsem maximálně tomu čuchal, ale nikdy mě to netýkalo, že bych si... Ne, já už mě čekala, že jo, jako. Ne, to asi tady není. No, šefe. Ale ty půlky čekají na nás. Já bych mě se tašil už v pohodě jsem. Co to kurva je? Šefe. Asi 16, že? Ano. Nikdy jsem se nehonil ve škole na záchodě. No, tak do takové fáze jsem se ještě nedostal. Počkej, já se musím zamyslet. Ježišmarja. Střední určitě ne, ale základka. Ne, my jsme tam jen hnusná jízda, já jsem nechal chodit. Já jsem ani ve škole nechodil na záchody. Ale vyhodil jsem si v hodině, to zase. Ježišmarja.
Před učitelkou. Mano, prosím tě, trošku teď tě nejde vidět. Jo, dobré. A učitelka jsem dostala celou dělat. Mano, už si nevíš, jak je. No, tak dál. Tak bychom jich dělat za sebe. Já jsem na 16, že pojďte. Už jenom dvě otázky. Mhm. 17. Nikdy jsem nebyl v bordelu. Je to asi balíky, ale do bordelu. Ano, jako počí, to se to jako, já nevím. Ne, to asi ne, jakože fakt jako... Ne, jako tančit, zasexovat a tak. Ne, jako ne, tak já jsem bez balíku. Bordelu asi ne. Já jsem to bez balíku. Ne, já jsem byl maximálně, no. Šefe, ty budeš poslední. Já jsem musím vzít tu, ne? Jo, ne. To je to poslední pro mě, jo? Jo. Pro nás, oba spíš, šefe. Nevím, co to mohlo dostat, jo. Trojka. Nikdy jsem nebyl v sex shopu. Jo. No, takže to je zajímavé, jo? Co jsi tu měla za ty otázky, které mě zarazily u tebe? No, tak to je všechno. Tak dámy a pánové, to je všechno, my jsme na Rubani, jdeme spát a my se uvidíme příště. Takže pozdravujte mámu, tátu a mějte se čus!